krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu seriálu s Vláďou Vitáskem a dnešním tématem je, jak podpořit tělo i naší zahradu v jarním období. Vláďo, zdravíme, ahoj. Ahoj, já také zdravím úžasnou internetovou televizi a případné diváky a přeji krásné jarní dny s léčivou silou přírody, která se začíná probouzet. První otázka, Vláďo, jak podpořit tělo na jaře? Co je dobré dělat? Na jaře je dobré tělo podpořit právě jarními bylinkami, které rostou kolem nás, že nemusíme prostě chodit do lékáren a poté zimně to tělo bývá zanešeno a teďka to krásně začíná všecko vyrážet a z těch bylinek jako ještě je taky dobrý ty bylinky správně používat. Viz třeba kopřiva, to je nejoblíbenější jarní bylinka, ale používá se nesprávně, poněvadž, jak se doporučovalo dříve, že nejlepší je čerstvá kopřiva sbíraná po ránu, tak to moc vhodné není, poněvadž kopřiva roste na místech, kde je hodně dusíku a tudíž sbíraná po ránu obsahuje hodně dusičnanů. Ale ta příroda je natolik moudrá, že stačí, když vyjde sluníčko a to sluníčko na tu kopřivu zasvítí a dusičnany se zatlačí do kořenu a sbíraná odpoledne na večer již prostě dusičnany neobsahuje. Oni ty dusičnany by tak nevadili, pokud si z toho vyliseme nějakou šťávu, uděláme takový nějaký to smutý, mně se to moc nelíbí a používám radši název šmudlí, to po čeští, mně se nelíbí o ty cizokrajní názvy, tak ty dusičnany, pokud je to zasírová, rozmixovaný nebo ve formě šťávy, tak to nevadí, dusičnany se vyloučí moči, ale problém je při tepelné úpravě, kdy vlastně, když se z toho vaří čaj, nebo se prostě z toho dělá špena, tak dusičnany se změnou na dusitany a ty mohou poškodit játra. A také kopřiva by se neměla právě užívat nadměrně u lidí, kteří mají problém s ledvinami, poněvadž ty ledviny, vlastně ta kyselina šťavělová, může způsobit vznik ledvinových kamenů. Jinak kopřiva je úžasná, ale máme spoustu jiných jarních léčivek. Co bych chtěl poukázat na takovou tu očistu, mám tady list, tak je to kuklík městský, který vlastně teďka brzy na jaře, listy jsou takové zbarvené víceméně do fialová, potom zezelenají, tak teď je nejvhodnější doba sbírat kořen kuklíku a poznáme ten kořen kuklíku, že velmi příjemně voní po hřebičku a kuklík městský, kdysi městský nebyl, on rostl v lesích, ale etnobotanici, jako je Wolf Dieter Storr a ostatní, zjistili, že ten kuklík nám sám přišel do zahrady na pomoc po vzniku průmyslové revoluce, kdy vlastně to ovzduší začalo být znečištěno, takže kořen kuklíku dokáže tělo zbavit těžkých kovů, škodlivin a podobně, takže to není náhoda, jak nás má ta matička příroda ráda. Dále ten kuklík pomáhá při nachlazení, je to takový přírodní antibiotikum, je to krásně to voní, obsahuje to eugenol a je to vhodné i na výrobu tinktur, nejenom vlastně ve formě odvaru na čaj, anebo se to dá přidávat na ochucování likéru, různé vín a podobně. A další bylinka, která teďka na jaře vyráží, ale ty lističky jsou zatím příliš malé, proto jsem to semka nedonesl, tak je úžasná orse jarní. Ona ta orse jarní kvete žlutě, to už doba sběru není vhodná, pač ono se tvrdí, že orsej jarní
je jedovatá, ale ta taková polopravda, ona je pouze dráždivá a ta jedovatost je pouze v době květu, kdy je palčivá. A teďka brzy na jaře takové ty lesklé listečky, když rožvíkáme jako zeleninu, tak je to velmi posilující na játra a žlučník. Ono březen a duben je vlastně nejvíce, jsou zatížený v březnu žlučník a v dubnu játra. A vlastně tady je spousta bylinek, které nám vlastně v tým předjaří pomohou posílit tady ty orgány a zároveň očistit organismus. Ono trošku mě mrzí, že u nás třeba si lidi neváží o pampelišky, jako v zemích okolních, jako je Francie, Anglie, tam se to dokonce pěstuje pampeliška na polích. U nás se to bere jako velmi obtížný plevel, hubit randapem, přitom kořen pampelišky pomáhá jako jaterní bylinka ve formě odvaru, pomáhá cukrovkářům, obsahuje inulin. Velmi léčivé jsou listy, které před květem nejsou vůbec hořké. Je to velmi příjemná zelenina, která prospívá nejenom játrům, ale má i močopudné účinky, tak krásně vyčistí ledviny a ještě obsahuje látky cholin, což vlastně podporuje dobrou náladu v naší mysli. Jinak květy pampelišky jsou také léčivé. Oni rozkvetou trošku pozdějiš, ty květy snižují vysoký krevní tlak a ve formě sirupu, takových, jak se dělají ty medíky, se tomu říkalo, tak jako to podporuje enzymatickou činnost slinivky. V minulém století bylo hodně medu a hodně včelařů a ten med zase nešel na odbyt, tak se vytvářely od včelařů trošku pomluvy, že je to jenom sladká pochutina, ale naši předkové věděli na tu slinivku, jak je to prostě úžasný. Teďka je medu málo, takže teďka už ty fámy se nerozšíří. Jinak taková super léčivka jarní je bršlice, kozí noha, která je snad nejvíce proklínaná, ale ta bršlice, na to byly i vědecké výzkumy, které zůstávají před veřejností utajeny. Můj přítel Pavel Váňa přes nějakého hackera, on sledoval prostě ty výzkumy vědecky, tak zjistil, že bršlice pomáhá pomalu na 25 druhů nemocí a kdyby se zveřejnili léčivé účinky bršlice, tak by zkrachovala chemie v lékárnách. Proto nikdy nebyl zveřejněný. Nicméně bršlice, název její druhotný podagra, to znamená dna revma, takový, tak má velmi silné protirevmatické účinky, zbavuje usazené kyseliny močové, a to buď ve formě je nejlépe teďka mladý listečky, potom jako salát jíst nebo přidávat do potravy, nebo se potom listy mohou nasušit na čaj, nebo ve formě prášku se používá jako koření. Ono ten výzkum bršvice prostě, co obsahuje, jako není přesně znám, ale prostě těch minerálních látek, to poznáme podle vůně tam hodně a dle některých zdrojů bršvice obsahuje i více železa než propagovaná kopřiva. Jinak bršvice, jako jak má ty účinky protirevmatické, tak má ty účinky vlastně močopudné, potom vlastně pomáhají na překyselený žaludek, osobně vyzkoušeno. Po ránu, když mě čekala nepříjemná událost v práci, tak člověk byl takový nervózní a překyselený žaludek, tak krásně žaludek se sklidnil. Další účinky jsou protirakovinové, afrodiziakum, jinak ta bršvice je velmi tonizující, takže není dobrý jí jíst mnoho. Můj přítel je to jedl ve větším množství a projevil se to u něho jako v hyperaktivitě a potom, když přišel na mou přednášku, tak byl prostě neklidný,
rozbil dva hrnky a nevydržel sedět, musel prostě opustit. Takže je dobrý nějaký to přiměřený dávkování. U nás prostě na Moravě si bršvice moc neváží, se tomu říká husí čapa, kdežto v Čechách karhán, tam si váží mnohem více. Jinak bršlice je vhodná i pro zevní použití ve formě šťávy, pomáhá vlastně lidem zbavovat se bolesti při artritidě. Bylinář Pavel Váňa si pozval na svou zahrádku revmatiky, kteří vlastně holema rukama vytrhávali přebytečnou bršlici, aby bylo místo i na další bylinky a vlastně se tím vyléčují, že se zbaví bolesti. Takže kdo má přebytek bršlice na zahrádce, tak doporučuji podělit se prostě s lidmi, až ne na každé zahrádce bršvice roste. Jsou zahrádky, kde bršvice neroste, viz přírodovědecká a botanická zahrada v Olomouci, kde studentům musím nosit bršvici, až bršvice jim tam neroste. Takže doporučuji, kdo má přebytek bršvice, tak zajít do nějaké metabolické poradny, tam se zeptat lidí, jestli tam chcou chodit doživotně, nebo jestli se chcou vyléčit a pozvat je na zahrádku. Potom další bylinka pro tu jarní očistu, která je velmi vhodná, ještě nekvete, ale velmi příjemně voní, tak je popenec břečťanolisty. To je super léčivka. Popenec krásně pozimně vyčistí plice a i po nějakém nachlazení vyčistí žaludek, játra, ledviny, užívá se ve formě nálevu nebo lihové tinktury. A naši předkové to používali do velikonočních pomazánek, která vaječných na takovou jak kdyby probuzení jara. Popenec, jako poznáme, on se trošku plete s rozrazilem, když nekvete, ale popenec vždycky krásně voní jak šalvějka, takže podle vůně to poznáme, až on je někdy velký, kde je úrodná půda, může mít metrové šlahouny a někde, kde není úrodná půda, tak může být třeba 5 cm. Ten popenec na rozdíl třeba od kopřivy není tak ohnivé, nejsou tam ty kontraindikace. A ve formě lihové tinktury pomáhá na alergie, pilové, na sození očí, otoky obličeje a podobně. Ale musí to být lihová tinktura, ve formě čaje je pouze očistná a ve formě lihové tinktury se užívá po kapkách, 3x denně 20 kapek. Takže takový ty nejzákladnější si myslím, že jsem řekl. Super. A kde můžeme sehnat bylinky v dobré kvalitě? Určitě každý divák asi nepůjde sbírat. Kde to můžeme koupit? No, tady ty bylinky, co jsem říkal, tak ty vlastně rostou na zahrádce, ale jsou léčivky, které vlastně nejsou v přírodě příliš hojné, tak bychom se měli prostě zakoupit a pokud jsou to naše, tak potom ty přebytky ze zahrádek vrátí zpátky do přírody. Trošku je problém, že na nějakých těch trzích, viz Flora, Olomouc a podobně, že tam je spousta prodejců a oni prodávají rostliny, co jim někdo někde pošle a vůbec tomu neodpovídají skutečnosti a jsou zaměnitelné za jiné rostliny. Nejvíc paradoxně, jako co se falšuje, tak je šanta kočičí, nepeta catária, citronová, která kvete bíle, nádherně voní po citronu a pod názvem šanta kočičí většina prodejců prodává šanta muziniova, fazeniova, šanty v kvetoucí modře, který vlastně voňou kočkám a mají jinačí zbarvení a pro léčení moc vody nejsou. Z dalších prostě ožanka, kalamandra, jich prostě spousta. Takže doporučuji prostě
takový ty zahradnictví specializovaný, co se specializuje na bylinky. A jedno z nejlepších zahradnictví, které je u nás, které funguje od roku 1993, tak jsou Markvartice u Sobotky, to je mezi Jičinem a Mladou Boleslaví. A tam bylinky pěstují na polích, na spoustě hektarů, a ty bylinky nejsou rozmazlovány, tam je nikdo nezalívá, maximálně odpleveluje, a oni prostě jsou schopni přežít mráz, plísně, všecko. A když si tam člověk pro ty bylinky zajede zakoupit, tak vlastně je to s velkýma kořenovýma balama, oni nemají zásilkovou službu, takže je potřeba sebou si vzít nějaký nádobí. A ta bylinka má třeba 2-3 kila, takže to chce tak 10 kyblů. A potom z toho trsu ty bylinky můžeme rozdělit a oni s tou hlinou, s tím balem 100% prostě přežijí na těch zahrádkách, na rozdíl prostě nakoupěný někde v květináčcích, někde prostě rozmazený ze skleníku při vysokých teplotách, při hnojování. A kontakt na Markvartice je www.plantanaturalis.com. Jinak tam my vám jednou ročně koncem dubna i bylinkový kurz. Jinak ty Markvartice ještě je to vynikající zahradnictví, který pěstuje naše rostliny, nejenom léčivé, ale mají i květinové louky, dají se tam objednat semínka a je to z našich druhů rostlin, kde je přídavek trávy a je to velice vhodný pro ochranu přírody, pro včeličky, pro čmeláčky, ale nemusíme kupovat prostě po kilech, ale stačí vzorek si koupit na metr čtverečný za nějakých 30 korun, nebo možná cena je trošku jiná, ale chce to doma na zahrádce to vyčistit, aby tam byla hlina, vysát semínka a tak vlastně můžeme podpořit tady našu přírodu a vracet naši květeny do přírody. Trošku je tam problém v tom, že teďka je to moderní květinový louky, je spousta výrobců, ale ne všetci používají květiny z naší přírody a problém je, když je to prostě něco cizokrajného, co tady neroste a potom to může tu našu biodiverzitu znehodnotit. Vím, když jsem tam byl na posledním kurzu, že nějak zájem o květinové louky v naší republice se snižuje. Nevím, jestli to daný konkurenci, ale pro některé města je pohodlnější vysadit nějakou travní směs, která se prostě seče, kde tam nejsou žádné květiny. Já právě tady vidím velkou perspektivu, že když se zakládají cyklostezky nebo nový plochy, kde je hlina, tak aby tam mohly vzniknout pro ty naše hmyzáčky, čmeláčky, včeličky, prostě nějaký ty květinové louky, kde bychom podpořili. Protože na každé květině je závislých 3 druhů hmyzu. Na hmyzu jsou závislí ptáčci a je to všecko vzájemně propojené. Z dalších jde zehnat sazenice, léčivé, které jsou jako adaptogeny, takového ženšenového typu, arálky a rozchodnice a takový to, co u nás v přírodě moc neroste, ale je to velice vhodné pro naše zdraví, tak je kotvičníková farma Štěpánky Janoutové, to je, kontakt na ňu je www.kotvičníkovafarma.cz a Štěpánka Janoutová z tohoto zahradnictví má i zásilkovou službu a má to velice dobře, prostě kvalitně zabalené ty sazeničky, takže se dobře ujímají. Jinak další zahradnictví, kdo má zásilkovou službu, tak je Jiří Klusák, který je Martinkov, jižní část Českomoravské Vysočiny,
A kontakt na toto zahradnictví je www.jikl.cz a on má přímo sazenice, semínka původem od profesora Valíčka, který vlastně je náš největší znalec léčivek tradiční čínské medicíny a spousta těch léčivek se dají u nás pěstovat v našich klimatických podmínkách. Jinak, abych nezapomněl, tak je ještě vynikající zahradnictví Jiřího Kubelu a je to Vítíněves, Ujičina, to je jeden z nejlepších zelinářů a webová stránka je zahradnictví Kubelovi, ale nemá zásilkovou službu, ale sazenice léčivek vozí na mé bylinkové kurzy do Markvartic, do Kuksu, takže prostě super pěstitel, který prostě dokáže ze semínek vypěstovat i třeba rozchodnici růžovou, to jsou prostě prachová semínka, to je geniální zahradník, že smekám před jeho schopnost máma, prostě je to fakt výborný. Jinak, kde se dají zehnat ještě sazenice léčivek, tak sazenice léčivek se dají zehnat vlastně i přes Facebook, kde jsou stránky a mě tam založili v Pardubicích, jako nemuselo tam být moje jméno, ale moje jméno tam figuruje. A je to Výměnný bazar bylinek přátel Vládi Vytázka a tam si lidé ty sazenice mezi sebou mění nebo mi napíšou, když jedou na nějaký kurz, co potřebují zehnat. Já jim ty bylinky tam dovezu a je to takové, jak kdyby kontakt a jsou tam zkušení pěstitelé, takže tam nehrozí, že by došlo k nějaké záměně. A tam lidi nabízejí formou výměnou své přebytky. Není to jako prodejní, ale výměné, takže kdo má něčeho navíc, tak to tam nabídne, potom si tam napíše, co třeba zhání a tak nějak to přispívá k rozšíření, aby prostě těch bylinek jsme měli více. Jinak další zahradnictví, jako nevím, možná nějaký je, ale tyto jsou takový nejlepší v naší republice. Děkujeme za tipy. Jakou máš zkušenost s minerály? Můžeš nám něco říct o síle minerálů? Léčivé kameny vlastně jsou léčivé podobně jako rostliny, ale funguje tam takový jinačí princip. Oni vlastně, ty minerály jsou také živé, když jako někdo tvrdí, že to neživí, ale oni vlastně se rodí, umírají a poznáme to podle energie, že vlastně, když je to příjemně hřeje, pulzuje, tak je to velice vhodný, nebo to prostě někdy chladí, je to nevhodný. A právě ty minerály vlastně svéma vibracema působí na organismus, že ho dokáží přeprogramovat. Ale je dobrý prostě o ty minerály, o ty kameny se starat, nejenom prostě brát, až ten kámen, když ho používáme na léčení, to je přikládání na tělo, a nejlépe prostě na holou část, aby tam prostě ty vibrace do dlaně vzít nebo prostě někde položit i ve formě prostě šperku, tak je dobrý, když ten kamínek prostě ztratí lesk, tak ho vyčistit a očista by měla být pod tekoucí vodou nebo naložit do soli a potom by se ten kámen měl nabíjet energií na sluníčku a nebo kameny, co nemají rádi slunce, tak při měsíčku a nebo ty kameny se dají nabíjet, uchovávat křišťálové druzy. Na to se prostě položí ten kamínek, které nemá rád slunko a vlastně se tam uchovává. Jinak ty kameny jako jsou vynikající a to si mohou diváci vyzkoušet, když se kameny dají do vody, nejlépe studánkové, nechá se to tam
vymacerovat jeden nebo třeba tři dny, tak ty vibrace kamenu změní chuť vody a změní energii vody, že každá ta voda má jinou chuť. Když vezmu třeba olivín, takový zelený kámen, dáme ho do sklenice vody, tak ten olivín úplně, když ten vodu vypijeme, navibrovanou z těch olivinů, tak úplně takovou očistu organismu, takový naledviny, takový blahodárně, ale dáme tam třeba pirop, což je český granát, tak to zase působí tonizující, že ten organismus se nabudí. Takže já, když mývám v kurzi, teda mám jenom jeden, u Pardubis z hlediska těch minerálů, tak poprvní dávám ochutnávat vodu s olivinem nebo s křišťálem, která organismus krásně pročistí. A potom, aby lidé vydrželi pozornost, tak dám jim ochutnat vodu s piropem, s granátem nebo s rubinem, kde je to vlastně tonizující, aby prostě nebyli unavení. Jinak tady ty kameny velmi prospívají i rostlinkám. Neměly by chybět na zahrádkách. Tady já třeba na všechny stromy tady věsím křišťálky, aby těm stromům se dařilo dobře. Křišťálům právě nevadí slunko. Oni milují a ještě dobrý na podporu růstu. Vyzkoušeno několika léčiteli, že když ke kořenům zasadíme rostlinu do květináče nebo na zahrádku nějaký acháty nebo nějaký ten kámen, tak vlastně ty vibrace těch kamenů podpoří růst těch rostlin. Jak to, že to podporuje růst rostlin? No právě ty kameny, oni vlastně mají v sobě tu energii napulzovanou, to jsou vlastně dary matičky země a vlastně to dokáží navibrovat. Jinak jako ten kámen, když je unavený a nějaké už opotřebované, tak bychom měli právě té matičce zemi ho zase vrátit, zakopat do hliny, nechat ho tam, nebo ho dát třeba do studánky nebo do studny pro nějaké takové ty víly a ty elementární bytosti. Jak můžeme ještě podpořit růst rostlin? Čím ještě? Růst rostlin jako podporujeme, ono vlastně ty léčivky jsou velice skromné, oni krásně vonijou a nepotřebují to hnojiva jako zelenina. Ale když ta půda je planá, tak nejlépe podpoříme ty rostlinky kravěnci, to je nejdokonalejší hnojivo, sušené kravěnec, rozdrcené přidat. Tam je optimální složení těch minerálů, který vlastně a těch stopových prvků, která ta rostlina potřebuje. Oni hodně lidí si řekne, jo, já to nahradím kobylincem, ale ten kobylinec jako kůň nemá tak kvalitní trávení jako ta kráva, takže jako ten kobylinec je dobré na zahřátí do pařeniště, ale když je ten kobylinec, tak musíme počítat, že tam je spousta semínek a mohou se nám objevit rostliny, které tam třeba nepotřebujeme. Ta kráva, jak to prostě spase, tak přes ten žaludek je mnohem kvalitnější a i ty prvky jsou lepší rozloženy. Další, jako co je suprový, jako hnojivo, tak můžeme využít rostliny rostoucí na zahradě ve formě zákvasu, dáme kopřivu do vody, necháme to vykvasit, poznáme to podle nelibé vůně a potom těma zákvasama můžeme zalévat rostliny, ale ty zákvasy jsou příliš silné, tak je dobré prostě ten zákvas naředit s vodou. A většinou se doporučuje 1 litr zákvasu na 10 litrů vody. A další, co je takový jakoby nejlepší z těch zákvasů, tak je kostival, listy kostivalu. Oni obsahují mnoho draslíků
a eliminují nadbytek dusíku v půdě, takže zákvas z kostivalu je ještě vhodnější, jsou tam minerální látky, jinak když už tam vzpomínám kostival, tak kostival mladé listečky jsou vynikající zelenina k jídlu. Obsahuje to vápníku podobně jako mak, možná i více, ale ten kostival, ty listy, to je jak šmirgl, to kdybychom jedli zasirovat, tak si poškrábeme v krku, tak je tam vhodná tepelná úprava, že vlastně ty listečky hodíme na pánvičku, oprančíme to a můžeme to jíst jako takový křupky. Jinak jako co ještě potřeba, jako když ty rostliny nakoupíme a mají ty kořínky někde prostě v květinářství, nemáme jinou možnost, jak kdyby uhnili nebo oslabený, tak to ostříháme a potom použijeme látku, co se prodává pod názvem Symbivid. To jsou mykorhizní bakterie, takže kořeny rostlin obsypeme tím Symbividem, hodně zalijeme a podpoříme růst těch rostlin. Jinak jako těm rostlinám, tam ještě je velký problém v dnešní době, že na zahrádce máme přemnožený slimáky. A teďka lidi neví, co s tím. Tak bychom měli podpořit naše pomocníky. A hlavní potrava slimáci jsou pro naše úžasné brouky, střevlíky. Krásný, tam jde po slimákovi. To jsou brouci, kteří kdysi žili pod každým kamenem. A ti střevlíci, jejich hlavní potrava slimáci. Ale teďka, jak je chemie, tak když obrátíme kámen, tak místo střevlíků a žabiček jsou tam slimáci a mravenci. Takže my bychom měli tady ty hosty na zahrádku jim vytvořit, aby prostě nám pomáhali nějaké podmínky, takže je dobrý zahrádku obložit dubovou kůrou nebo nějaký strochnivělý pařezy, místa prostě, která jsou nevyužitá, aby se tady mohli navrátit tady ty naši pomocníci. Je to prostě škoda, že nejvíc jsme vyhubili střevlíky vlastně na polích, tam téměř vymizeli, teďka jsou v lesích a ubývá jich. A tím, že ubývá jako predátoru, tak prostě ta kořist je potom přemnožená. A trošku je problém jako slimáci, španělští, ty mají větší vlastně jak kdyby množící schopnost, ale v té jižní Evropě na to mají největšího střevlíka, to je Procerus gigas. Tady ty naši střevlíci mají 4 centiáky a ten Procerus gigas má 7 centimetrů, takže ten si hravě poradí se slimákama. Takže tady ti střevlíci, ti naši by se měli prostě chránit, měli by se prostě podporovat. Já tady ty střevlíčky a střevlíky brzy na jaře, kdy ještě nejsou slimáci, oni se třeba probudí, nebo je slimáku málo, tak je přikrmuju masem, že mi dávám podkmeny, takže podpořit prostě střevlíky. Takže kdyby tady někdo choval střevlíky, jak jsou chovatelé exotického hmyzu, a tady ti střevlíci se vypouštěli na zahrádku, tak vlastně by těch slimáků nebylo tolik. Patří to k ekologii, jinak toto je krásný střevlík urlichův, který je podobný měděnému. A tady ty broučky vyrábí jedna paní pro školy a je to Filcové království Evy Neverle v Mohelnici, takže ona dělá přímo ty broučky, motýly pro ekologickou výchovu, pro školy, pro děti. Může se to u ní prostě objednat, aby prostě ty
brouky a ten hmyz se neničil, že většina lidí si myslí, že ten hmyz je škodlivý, tak se vlastně zabíjí, beru třeba nějaký ty potravinový moly, zavíječ a podobně, ale je spousta hmyzu, který jsou užiteční a který jsou predátoři. Můžeme sbírat bylinky i ve městě? Určitě jo. Tady právě je problém v tom, že většina lidí si myslí, že bylinky jsou pouze na loukách, v lesích a podobně, ale není to tak pravda. Bylinky rostou kolem domu, prostě do někde ve spárách, na zahrádkách. Tady právě ta domněnka vede u lidí, že vlastně, když je město, že tam bylinky žádný nejsou a já třeba budu mít za 14 dní bylinkovou sobotu ve Zlíně a tam je spousta lidí prostě dotazí, proč je tam bylinkový den, když je to vlastně město a ve městě přeci žádný bylinky prostě nerostou, je to prostě nesmysl na těch zahrádkách nebo na nějakých těch neudržovaných nebo kolem domu, je prostě spousta bylinek, takže nemusíme proto nikam chodit. Že oni ty bylinky si nás sami vyhledají, že to není náhoda, co se na zahrádce objeví, nebo kolem domu, že když člověk je nemocnej, tak příroda nás bere, že ještě patříme, jak kdyby součást té naší přírody, tak vyšle signál, přijde nějaký ptáček, dá nějaký semínko a najednou tu bylinku, kterou potřebujeme, tak tam začne růst a není to náhoda, ale většina lidí to nepochopí, jak jedna paní měla prostě ledvinový kameny a přišla jí na pomoc přeslička, ona ji rvala a zjistila, že jí přeslička pomůže ve formě odvaru, takže ta přeslička vlastně jí pomohla a potom se nemusela přemnožovat. Ono třeba v těch městech máme, to v přírodě není, je úžasná bylinka, teďka teda ještě neroste, jenom ve skleníkách, která tady nebyla, a to je šťavel ruškatý, které vystřeluje semínka, kvete žlutě a není tak agresivní jako ten šťavel kyselý, ten bílej, takže nehrozí předávkování, takže náhrada citrónu, potom vlastně ten šťavel ruškatý léčí vlastně vysoký krevní tlak, protirakovinové účinky, potom léčí streptokoky, stafilokoky a nemoce, které ještě tady nejsou. On vlastně ten šťavel ruškatý přišel z jižní Evropy a prostě někde z tropu nebo subtropu a aby nám pomohla. A ty nemoce to nedokážu ani vysvětlit, že ta bylinka ještě přišla dopředu, než přišla nemoc, protože jak se je globální oteplování, tak se může stát, že tady se může objevit nemoc, která tady nebyla. A je to krásně vypsaný ten šťavel ruškatý. Já vždycky zkoumám bylinky z hlediska toxikologického a vědeckého, tak je od pana Patočku, toxikologii, CZ, šťavé ruškaty, tak tam jsou v latinské názve vyjmenovány všechny nemoce, které šťavel může vyléčit. Další bylinka, která roste na chodníka, na suchých místech, ve městech, ale chce to prostě někde, kde není doprava, někde prostě na dvorcích mimo, tak je úžasná šrucha zelná. To je tučná rostlinka, která kvete až v létě a omega-3 je to snad nejléčivější zelenina. A roste prostě na chodníkách ve městě a v přírodě prostě tam by to zahubila tráva, takže to neroste. Nebo prostě kokoška, pastuši, tobolka na zastavení krvácení. Těch bylinek je celá řada, takže není pravda, že by ve městech léčivé rostlinky nerostly. A některé jsou tak skromný, třeba turanka kanadská, na záněty ledvin, ta vyrostají v okapu, i stačí prostě 2 centiáky hliny, to je tak nenáročná, prostě jednoletka, takže léčivky se dají najít úplně všude. Vláďo, jaké kurzy chystáš? Už jsi mluvil o Zlíně, chystáš ještě něco dalšího? No,
Příští týden o víkendu mám bylinkový kurz v Děčíně. Potom vlastně, co je právě ten kurz jednodenní toho 25. března, jak je ke kořenům, tak tam je právě problém, že to jednodenní sobotní kurz, kde bude i nějaký prostě bylinkový tvoření, kde vlastně si lidi mohou vyrobit i tinkturu nebo prostě nějakou kosmetiku, tak tam je trošku problém, že jak je to ve městě, tak lidi se tam nějak nehlásí. A na jakých webových stránkách to najdeme? To je vlastně webové stránky ke kořenům. A tam jsou tvoje kurzy? Tam jsou mé kurzy a jinak jako, kdyby někdo prostě chtěl seznam kurzu, tak já těch pořadatelů mám víc, ale hlavně prostě ke kořenům a naše zelená louka, ale těch pořadatelů je víc, takže kdyby někdo chtěl přijít na mé kurzy, tak stačí, když mě napíše na maila vlada.vitasek@centrum.cz a nebo může tady ty nabídky na kurzy, na přednášky sledovat na Facebooku, uvádím tam vždycky v předstihu, kde, v které vesnici mám přednášku, vycházku a podobně, takže tak nějak působím jako po celé republice a i na Slovensku. Super. Vláďo, chtěl bys ještě něco divákům vzkázat, co jsme ještě dneska neřekli? Chtěl bych jim vzkázat, ono vlastně teďka je březen a potom bude duben, aby se nenechali prostě zmanipulovat emocema. Poněvadž vztek škodí žlučníku, to je vlastně nejvíce ohrožený orgán nyní v březnu, a v dubnu hněv, který vlastně může poškodit játra. Takže aby prostě si užívali radosti, přítomný okamžik v přírodě, tu energii, tu vůni, to propojení se všemi stromy a zpěv ptáčku, a nenechali se zmanipulovat tím vnějším světem, které trošku mimo ty vládnoucí garnitury trošku založeny na strachu, na manipulaci a podobně, aby ti lidé byli sami sebou, našli uvnitř lásku v tím srdíčku a to propojení s tou naší úžasnou přírodou a moudrosti celého vesmíru. Vláďo, děkujeme. Děkujeme moc. Já a budeme se na tebe těšit zase příště. Dobře, já také se budu těšit.